večer. Děkuji uctivě, dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer. Jestli dovolíte, na začátku jenom malé upozornění. Možná jste zaslechli tu kampaň, kterou proti mě dělá jistý bulvár patřící Seznamu CZ. Jmenuje se to Super. Jsou to lži jako prase, ale já musím počkat, až se to vyšetří. Je to kuriozní nehoda, kde jsem při parkování údajně se dotknul auta vedle, ale kuriozní je v tom, že to porušilo všechny fyzikální zákony, protože na mém autě nejsou žádné stopy, takzvaně markanty. Ale co chci říct rozhodně, pevně a jednoznačně, já jsem nikdy od žádný autonehody neodjel a ani neodjedu. To považuji za zásadní drzost mě z něčeho takového osočovat. Ale jinak jsem chtěl mluvit o něčem důležitějším, a to je Brexit. To jistě vnímáte taky tak. Mě na tom zaujalo, že se mluví pořád o ekonomice a jak to bude s prachama, libra klesá, tak. Ale promiňte, jak si první, druhá světová válka vznikly z dezintegrace Evropy a z národního šílení. Já teda radši než nákupní tašku mám mír. A zaujalo mě, že český politici o tom vůbec nemluví. Ale nikdo. Všichni pořád. A to se potom tohle daň z přidané hodnoty. Ne, já myslím, že to může dopadnout celkem dobře, ale je dobrý mít v hlavě spíš ten mír, než nákupní tašku.